Ahoj, tady je Dopravák.cz a já vás vítám u nového videa z Open Rails a dnes tu máme za mě velmi speciální vlak a je to rychlík 685 Labe a projedeme se v úseku z Děčína do Lovosic, protože toto je úsek, který byl nedávno přidán na trať BP. Je to až do Báčalundova, ale to si projete sami. A pak na druhou stranu je to až do Bohušovic nad Hohří a Prahobřeška, už je kompletní. Z Kolína až do Děčína vlastně. No, máme už nějakou chvíličku do odjezdu, já se musím ještě rychle připravit mašinku, takže zařadíme směr, odbrzdit brzdu. To nevím, jestli se stihne odbrzdit, radši nám do švihu. Zapneme si LS90. A ta brzda se nestihne odbrzdit, to radši udělám takhle. Trošku pod voutkem. A rozjedeme to. Tady je nějaká stovečka. Jinak u toho bastarda je trošku štve, že já tady musím klikat jak blbej. Ono, jak to přidal ty 3%, tak musím kliknout dvakrát na to Dčko. To je ještě horší než u plecháče, ale nevadí. Nějak to přežu na toto video. Co máme za soupravu? Máme tady Pepina 371.005. A pak tam máme AEčko, BDSko a 3Bčka a vzadu na konci máme 3Bčka, takže budeme se muset řídit dolními rychlostníky. Protože Bčka mají pouze špalkové brzdy, nemají kotoučové. A to je právě ten důvod, proč se používají dvě rychlostníky. Tak, tady to můžeme rozjet na stovku. Naší další stanicí je Ústí nad Lvem hlavní nádraží. Tak už to můžeme rozjet naplno. Dobré, z toho švihu bych tu brzdu mohl sundat. Tak přemýšlím, odřel jsem se tam nerošlo, tak máme tam tlumený. A připravte se ke štaření sběrače. No, s tím, že už je skoro tu stovku, tak já tam vám vyběh, ale než to sleze, jak to trvá. Štěstí tady nemusím klikat tak blbě, když dáte Ctrl A, tak vám to krásně samo sleze do toho výběhu. Poměrně rychle. Vypadá to, že stavačka nesvítí, jestli vidím dobře, je tomu tak. Takže projedeme takhle s výběhem a máme tady 130. Pak se musím zapamatovat, že tam ještě 110, ona je nepředvěstěná, nevím, jestli to je chyba mapy, no, jestli opravdu má být nepředvěstěná, ale když je to 20 km, tak by se to předvěstěvat mělo. Dobrý, už nám to prvá celá souprava, tak znovu tam naklikáme ty šunty, nebo jak se to nadává. Vidíte, vidíte, mám tam 20 šuntů teprve. Tak. Dobrý, teď už tam nasázíme, nevím kolik je maximální počet, jestli 50, 47, ok. Tady je strašně moc zastávek, co jsem si, když jsem se tady projížděl. Tady máme Vilsnici. Tady je docela krátký pronky, ale on tady se jezdí Pershing s dvěma třeba vagónama, takže to asi stačí. Tak máme tady na autobloku volno krásně. A jsme zapomněli hlavně na tu 110. Dnešní video bude teda trošku delší. No, ale se tolik ne. Slavě přes půl hodinku, dobrý, už to můžu zase slíst tu rychlost. Ona ještě ta rychlost zase sleze. No, ten výkon než sleze. Tak dobrý, teď už to zastavím to slízání. Když dát mářete Dčko, tak se to tím zastaví. Počkej, tady už by měla být ta leta. Já to musím přivodit s duchem, protože než to sleze, tak opravdu. No, tady je ta 110, na kterou jsem zase zapomněl. Dobrý, už to odbrzdím, protože ta brzda se odbrzdí hrozně dlouho. A to podle mě sleze ještě víc. A tu 110, no už je tady 120, ta brzda furt má dva bary. To je pomalu zastavím, tady máme další zastávku. Fuku. O té předchozí Choratice a hned za zastávku máme tabuli před další. Tady těch zastávek je opravdu hodně.
podobné to je na Pravobřežce. A mrtvý bude opět 130. Požadá se na konečného dobrozdě. Tady podívejte, sotva, opustíte jednu zastávku, máte další. No, už jsem říkal, že toto je tady nový úsek na trati BP, takže samozřejmě jsem ho chtěl natočit, pak bychom si mohli něco udělat i na Pravobřežce. To mi když tak napište nějaký návrh do komentářů klidně. Doufám, že brzo bude i ta levobřežka hotová v celém úseku, protože zatím to je z Bohušovic do Bašaundau. Chtěl by to ten úsek z Prahy do Bohušovic, protože co tam je? Kralupy a Roudnice. Máme tady zase stahovačku. A tady je předvěstník pro nižší rychlost. To stovka. Doufám, že to stihne slíst. Ten výkon. A já jsem tu stavovačku zatím nějak nepostřehl. Nebo jsou možná slepý. Ne, tady a svítí. Takže trošku šáhnu po vzduchu na tu stovku. Ale pravda na trošku. Tak. Dobrý, tady. Podívejte, 101 jeden kolem toho rychlostníku. A krásně se to odbrzdí zrovna, než naskočí ta stovka. A spravíme rychlík na Českou lípu. Hezky Arriva tady jezdí. A to se jezdí z Ústí, ty rychlíky. Pak z Jičína to jede na Českou lípu. Tak už tam nějaký ten výkon dát. No, toho výkonu tam musí dát fakt hodně, aby to tu rychlost aspoň trošku drželo. Takže bude to dneska hodně o klikání. No, myslím, že i tak stihneme do Ústí přijet i s náskokem. Podívejte, mám tuto rychlost, ta rychlost klesá, když jsem tam dal 50% výkonu. Tak dám tam nějakých 40, 41. stupeň. I tak ta rychlost klesá. Ono to nedává žádný výkon do toho. No jak jsme to pr... Aha! Já jsem stáhnul sběrač a nedal jsem ho zpátky nahoru. Jak? Takhle blbej můžu být opravdu jenom já. Pak se divím, že mě to vůbec nejde. No teď už to krásně zrychluje na tu stovku. Je tady furt ta stovka, je dobrý. Ten se jenom potřeboval ujistit. Na opakovači máme stále volno. Se mi líbí. A tady máme spodní 95, to bychom měli trošku dodržet. Přibrzdím trošku vzduchem. No, než to přibrzdím, tak už tady zase stovka, no, nevadí. To projedeme trošku rychlejc. Je to v toleranci. Auto nám tady krásně jezdí po té silnici. Na vjezdu máme volno, tady my jsme pohrli stanice, jediná stanice mezi Ústí a Děčínem. Trošku toho výkonu tam samozřejmě dám. Tady jsou nějaké průmyslové budovy, zajímavé. Jsem ani to jak nepotřeboval, když jsem si tu aktivitu projížděl. Máme tady 120, ráda. Krásná stanička. Když se mi líbí, jak tady ty dva perony jsou takhle. Pak ten peron vlevo, ten ostrovině je úplně jinak položený. Pardon, no trošku. Nějaká vyrostka menší mě trápí už. Naštěstí už je to teďka na ten kašel. Tak, můžeme to trošku rozjet. Podívejte, ještě na hlavě máte už další tabule před další zastávkou, tady ty zastávky jsou se úplně nalepený.
Zastavuje to de facto u každý vrvy. Vidíte tady, skončí výhybky a už máte ceduly. A jenom 110 tady je, neštědí se. No, a tady už máte zastávku. No. Jak si pamatoval ty rychlostníky a věděl, že tady spodní je 110. No, co se stane tak hroznýho? Trošku to navrzit můžu, vlastně se neřekne. Když máme se to odbrzdit, tak ono to zbrzdí ještě na stovku. Stává volno, když to trošku nezaráží, protože na vedlišti kvůli byla výstraha. Podle mě počítačový provoz by nás teďka neměl potkávat ještě. Vidět, to je opět další zastávka, můj hýř, a to jsme se od toho opustili. Chtěli tam tu předtím. Dobrý, máme ještě nějakých 5 minut na 7 km, to bychom mohli stihnout. Však tam jsou 2 minuty pobytu. A další to bylo před zastávkou, sotva jsme opustili můj hýř. Na vedlejšího do bloku stůl, že by tam opravdu něco jelo. Správně ten auto možná být samozřejmě zaslý, ale úplně vlastně není tak chytrá hra. Tam je můžeme 110 a to pořádně nerozjíždím. To je zajímavá výhybka, nevím jestli. 120 dokonce už můžeme. Ne, vlastně ne. Tam ten dolní z těch 110. Ono to bere ty horní automaticky. Tak nevím, proč na tom autobloku vlastně tady zase výstraha, ale to je proto, že to je poslední autoblok. A na vjezdu je samozřejmě stůj pro druhou kolej. A tady máme nějaký rychlostníky. 115 horní dolní 110. Jako trošku to tam dá nějaký ten výkon. Ono je zajímavé, že tady máte takhle dvě tratě na obou březích levé. Pak se to dá v většině spojí, když docela zajímavě, tam je jenom taková jednokolejná spojka přes tunel a most. A vlastně je to jediná hlavní trať do Německa z Česka. Jinak my žádnou hlavní trať nemáme, žádnou elektrifikovanou do Německa. Prostě ne. A já teď kecám a jedu moc rychle. Tak tady projíždíme zastávku Ústí nad Labem sever, nebo jste brána jako stanice možná spíš. Pro dneska uprostřed. No a chtěl jsem říct, že prostě to je hodně zajímavé, že do Německa máme vlastně jenom jednu trať. Takhle hlavně a pak máme ty lokálky. Tam už nám bliká očekávě 40. Když ono je 50, tam je pod návěstí ten ta pětka, to znamená, že když nás svítí 40, tak můžete jet 50. A on je tady nějaký rychlostník. A to je stovečka. A předměst pro 60. Především, že jsem to nemusel brzy s duchem a že tady klidně můžu použít dynamiku. Tady na 6 funguje stejně jak na SE. Já se v klídku. Ústí to docela na těsnosti zastavování, tam máme souporovu přes ten dělanou ten peron a tamhle už vidíme Ústecké nádraží, tam se připravuje k odjezdu Eurocity Berliner do Berlína z Prahy. Tak a máme tady tedy 40 a očekáváme 40, ale můžete vidět tu pětku pod tím návěstidlem, to znamená, že můžeme jet až 50. Vidíš, já tady pojedu teda tou 60, ono to je hlavně pro výhybky, takže to bychom mohli stihnout brzdit, když tady už hráči vzduch. Zdravím kolego.
Hezky bílej Vectron. A počkej, už ten vzduch zase povolit. Říkám povolit vzduchu. Všem vzduch furt brzdí. A mi zahodil záchranou. Jak jsem tam jel rychle. Tak nevadí, no. Nějaký fail by nesměl chybět samozřejmě. Teď zase, než se to rozjede. Že tam nasází člověk. Chápu, že v realitě se to musí ovládat bez problému, ale tady v tom simulátoru je to úplně na nic. V Open Rails. Takže i plecháč v realitě se ovládá úplně jinak. Tam když tam jakoby otočíte tím kontrolérem, ale když, tím, když ho podržíte, tak to postupně naskakuje ty šunty. Tady to takhle nefunguje. Tak, musím to potáhnout až nakonec. Pak se do toho vzduchu opřít. A sice takhle ukazují, že jsme osobák do Prahy. A Prahy sice jedeme, ale ne jako osobák. Dobrý, a už začneme vrzdit. No, abych to ubrzdil snad, jo? Jo, to se ubrzdí krásně, mašina trošku přesáhne konec peronu. To je myslím správně. Tak, paráda. Přitáhnu si přídavnou. No, ukaž. Perfektně. No. Když se na to tak podívám. To není dobrý zastavení, ale kdyby, že to tady akorát na tuhle soupravu, protože podívejte, tady jsem z mašinou zastavil akorát, tady to musíte trošku přetáhnout ten peron, no. Nevadí? Kouřil druhý dveře u toho posledního vagónu, to se stává. Bohužel dveře tady nefungují u těch modelů, můžu vám to ukázat, prostě u žádného vagónu se neotevřu, možná u jednoho někde vzadu. Takže zase zavřu ty dveře. Tak, tady vidíte, že máme opět volno a 40 tady ta žlutá, ale opět tady máme tu pětku, takže 50. Odjde se za nějakou půl minutku. Tak. Chvilku počkáme. Tady vpravo máte trať na západní nádraží v Ústí, tady nahoře trať ze Střekova z Pravobřežky, tady jezdí právě ty rychlíky RegioJetu z Kolína a oni pak tady pak docouvají semka na Hlavák. Ale my už máme odjezd, takže si odvrtím přidáhnout, půjdu oči píská. To znamená, že můžeme dát náš kolo do pohybu. Máme nějakých 21 km do Lovosic, máme na to čtvrt hodinku. Pouštíme tedy Ústí nad Labem hlavní nádraží. Nebojte se, samozřejmě ještě nějaký ten počítačový provoz potkáme. Ale na ten si budete muset chvilku počkat. Snažit, když jsem to video dělal, tak jsem se snažil sledovat, co tady tak jezdí, takže by měl vycházet ten ptávatkáčka s Harryho i s tím Werlerem. Mluvám se za ten kašel. Doufám, že to nebude nějak výrazněji slyšet na videu. A můžeme už to rozjet na těch 80, no já jsem to rozjel trošku moc. A proč mě to hodilo záchranu teď? To nepomůže. Ono, když se dám. A jak jsem tam možná rychle. Já jenom doufám, že nebudu mít ten bug s tou záchranou, jako jsme far chvíli měli. A já ten výkon tam klidně nechám. Teď už se odvrtí záchrana, takže. Dobrý. Musí se ten výkon trošku zhodit na ten rozjezd. Tak. Dobrý, tak snad tak vypadá to, že když jsme se mohli přijet spožděním takhle.
Bude maximálka už je na 120. Ještě se bude někdy nějak snižovat. Se radši na to podívám. No, bude tam asi 85. Tam se to klikatí mezi těma barákama, trošku to trať. Takže krásně to rozjedem. Ani to nebudu rozjít nějak extra, protože už tady máme ty předvěstníky. Pro 80, to bude těch 85. Ono když je tam těch 5, jako 85 a tak, tak tady u těch předvěstníků se vede ta nižší. Zaokrouhle se to dolů, jakoby. Takže 85 tady je ta osmička. To je nějaká vlečka po levé straně. No, rozjedu to nějakých 90 a pak to dáme hezky do výběhu. No, a to už je tady. Takže trošku to přibrzdím. Tak a už to asi odbrzdím, ale tam spodní bylo 80. A ono, no, jsem to přibrzdil zas moc. Tak, tady se nám ta rychlost opakuje, zajímavé. Tak dobrý, já se tam dám nějaký výkon, no, že se tam vůbec nějaký pořádný výkon dá, jako chvilku trvá. Já mám 90 opět. Když jsme byli pendolino, tak 105 a tady hned dokonce 120. Tak tady hezky přes přejezd. Povolená rychlost se zvýšila na 100 a tam spodní byl 90. Mě tady ta hra trošku bugovala, takže jedu smyslně trošku pomalejc. Já klidně přejedu do těch Lovosic trošku se sekerom a jsme bude to mít další video. No co bych dál vykládal. Tahle trať tady slouží jako hlavní trať do Německa. Jo, dostanete se tady do Berlína až do Hamburku, tady jezdí přímý vlaky. Dokonce i RailJety vlastně z Grazu. Jeden pár jezdí do Berlína. Do Hamburku vám jezdí Hungárie z Budapešti zas. Někdy jsme si mohli dát nějakou takovou jízdu s tím vlakem a zase jenom nějaký ten úsek. A zase melu a jedu moc rychle. Tady je stovečka už. To dělám nějak takhle. Trošku si tu brzdu přibrzdíme. Tak. Dobrý, to už rozjem tu stovku. A zase klikat. A potkáváme. Osobáček z Prahy do Ústí. Zdravíme. Klasický slon. Co taky co jiného byste čekali kolem Prahy. Na osobácích. Už je docela kus, jako si vezmete z Prahy až do Ústí osobák. Není to kousek. No trošku to chce rozjet. Ono samozřejmě jdeme proti proudu řeky, takže to ta rychlost, no ta trať stoupá, ta rychlost tedy moc nestoupá. Tak, takhle jsem to chtěl říct. Tady na autobloku stůj. Jako se jede něco hned zatím a jede. Hezky vozy na uhlí. Zdravíme tady kolegu z ČD Carga. Falsy. Tam jsou. No tam to jede asi pak na západ a hezky do Krušných hor pro nějaký to uhlí.
Tak dobrý, mezi tím rychlost už nám krásně nastoupala. Vypadá to, že ten náklad poslali těsně za tím osobákem, a ještě ten osobák podle mě brzdí. Tím, jak zastavuje na každých zastávkách. Máme tady tabuli před zastávkou, to by měl být dolní zálezly, jestli si dobře pamatuju. Tady byl zrovna na místě poměry docela dlouhý úsek mezi zastávkama nebo stanicí a zastávkou. Vemte si, že jsme jeli 7 minut, skoro 8 minut. Z hlavního nádraží jsem musel teda vzít tu jednu záchrannou brzdu, ještě potaz. To je opět taková zajímavá směru uprostřed. Nadchod a na druhé straně podchod. Tak a tady ta trať krásně mezi domečkama. No to vypadá pěkně, ale pro ty lidi, co tam bydlí, to asi úplně pěkně není. Bych řekl. Tak a míříme dál. No, video má zatím 26 minut, no, zbývá 8 minut minimálně, no. Takže očekávám, že to video má nějakých 630 minut, skoro 40. Takže za mě už je autoblok jenom na levý koleji. Stejně autoblok před stanicí, teď především to tady za stanici. A my máme až tady ten vlastně autoblok. Něco na levém, nějaký Prackovice nad levém, jestli tady nebylo něco takového. Já stejně pamatuju, neznám to tady. Když je člověk z druhé strany republiky, tak tady trošku hůř zná. A samozřejmě dozvíme se to za chvíli. Tady už se pomalu blížíme k vjezdu. Tak na vjezdu máme samozřejmě volno, tak to má být. Jedeme přímo. Napadlo mě, že bychom možná mohli dát i je tady zubrnická lokálka, tak tam s něčím pěkným se projet. No, uvidíme. Tak co pak to tady je? A jsou to Prackovice nad Labem. Měl jsem pravdu. A tady je co za rychlost, stovka, to vedeme celou dobu. Tady už je to pro všechny, tam to bylo pouze pro lokomotivy. Nebo pro vlaky, co musí jít podle dolních rychlostníků. Podívejte, už jsme zase tady tradičně. Sotva vyjedete ze stanice a máte tu tabuli před zastávkou a taky značku připravte si na stažení sběrače. Takže nám to povedlo do výběhu. A uvidíme, jestli budeme muset stahovat sběrač. A stávačka svítí, tak já už si ho stáhnu teď. Tady to musí být na nic z té druhé strany, když se rozdílíte s osobákem. A potkáváme Reso. Hezky s kontejnerama, to jede určitě do Německa. A toto je vzpomínka na jednu ze starších jízd, protože to je přesně ta souprava, se kterou jsme jeli tenkrát z Berouna do Prahy. Se rozhodl je tady použít. Takže vidíte, že to přestal po nás Fiera, my jsme se mezi tím přestali do Děčína. A my jsme udělali tento rychlíček. Vím, je to hodně velká fikce a krásně tu stavačku se na to i zbrzil na těch 90, co tady máme jet. Tak to je paráda. A no, to bylo jenom kvůli tomu bloku, tady je opět stovečka. Máme 6 km, 4 minutky na to tam dojet.
To by se nějak teoreticky dalo stihnout. Tak už to rozjedeme na tu stovku. A další zastávka, a tady už to bylo teda trošku normálnějc. Nevím, jestli už to jsou malé žernoseky. Jsou na tomto břehu malé a velké jsou na druhém břehu, myslím. Jsou to stanice. A pozor za rychlost trošku. Zase melu a nedám pozor. Ano, jsou to malé žernoseky tady. Tak krásně se to přibrzdí. A tady je 90. Tak, dobrý, už to odbrzdí. A jestli to odbrzdí, tak ono to zbrzdí pomalu na 80. Můžete ještě k tomu trošku. Tak. Tady to vypadá hned na 110 zase, tady se ty rychlosti mění opravdu hodně. A už jenom nějaké 4 km do Lovosic, tam jsme za chvilku. Tak už můžeme těch 110, kdyby jsme chtěli. A tady další zastávka, to už by měla být, myslím, teď nevím, jestli to je Lovosice město nebo Lovosice zastávka. Ale prostě zastávka v Lovosicích. Předtím jakoby hlavním nádraží. Já už to nikam ani nějaké strany neženu. Už to jenom potřebuji dotáhnout. Do těch Lovosic. No, tady ten terén trošku je asi chybně udělaný. A naštěstí se to dá projet. Jsou to Lovosice město, jestli vidět dobře na těch cedulích. Ono jak to je takhle z boku, tak to nejde tolik přečíst, ale myslím, že tam bylo Lovosice město. Tak, pak až nám ukazuje výstrahu, to je správné. Protože tady končíme, takže na odezdu máme stůl. No a už to tou dynamikou krásně přibrzdím. Jo, tady je světelný indikátor, to znamená, že se tam může objevit ta pětka světelně. A objeví se tam jenom, když jdete přes ty výhybky, kde opravdu jsou 50 výhybky a nějaký jsou tady pouze 40. Tady je 160, to už nějak se nezajímá. Ukaž, my přijeme krásně na čas jak v Japonsku. Tak já už tu dynamiku přestanu trápit. No, možná, když zastavíme, tak to nebude tak na čas jak v Japonsku, ale nevadí. Tak a už jdeme do vzduchu. Tak to bychom měli zastavit takhle. Podle mě bez problému. Ukáž to tady zase na konci té stříšky, krásně podle mě. Nebudu už to nějak tlačit, no i když. Čekal jsem, že to bude vrzi trošku líp, ale nevadí. Jsme u peronu, to je hlavní. No a dojeli jsme tady do Lovosic. Ukáž. No, mohl. Správně si měl dostat asi trošku dřív, ale nevadí. Nějaký pěkný záběr tady na Pepina. Já tedy doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě dejte like, odběr, sdílejte. No a u nějakého dalšího videjka. Tedy zatím ahoj.